na dísku nakreslili loďku. Ještě hradní věž a hrad bude hotový. A je to. A s tímhle větrníkem bude ještě o moc hezčí. Není špatný, Matýsku. Můj klobouk. Jsi v pořádku, Jajo? Myslím, že ano. Nazdárek, kamarádi. Ahoj, Matýsku. Ahoj, Jajo. Dnes je hrozný vítr. Jajo, co budeme v takovém počasí dělat? Už vím. Schováme se doma, kde je pěkně teploučko a můžeme si udělat velký hrnek horké čokolády. Já mám jiný nápad. Co se nechat unášet větrem? Ano! Tak dobře, jdeme na to! Hurá! Nechat se unášet větrem? Ale jak to uděláme? Jsem tady! Co to děláš, Matýsku? Chystám se nakreslit loď! Ano! Bude to loď poháněná čím? No, vím naprosto jistě, že lodě se sami pohybovat nedokáží. Nemají nohy. Souhlasíte se mnou, děti? Ano! To je pravda, ale moje loď bude poháněná větrem, protože to bude loď s plachtami. Už chápete? Nejprve nakreslím dno lodi, to je dlouhá čára. Pak udělám další takhle. Tak a máme tady loď. A teď, kamarádi, uděláme stožár. Jajo, mohla bys ho udělat delší? Protáhni tu čáru. Rozkaz, kapitáne Matýsku. Stačí? Výborně. Co je to stožár? Stožár drží plachty. Aha, a kde ty plachty jsou, Matýsku? To, co nevidět, zjistíš, protože mi je pomůžeš namalovat. Já? Ale já nevím, jak se to dělá. Žádné strachy, Jajo, nic na tom není. Od stožáru nakreslím v zádi lodi čáru. Takhle. A ty, Jajo, nakreslíš čáru k vrcholu stožáru. Dobře? Ano, kapitáne. Takhle. Výborně. A teď nakreslíme přední plachtu. Udělám stejnou čáru k přídi lodi. Tak. A já? Co udělám já? Zase to samé. Jdeme na to. Je to správně? Ano, Jajo. A teď už ji musíme jen... vybarvit. Naši kamarádi jsou chytří. Námořníku, Jajo, spustíme na vodu. Do toho, Matýsku, do toho, Jajo. Je vážně škoda, že lodě nemají nožičky. Já už nemůžu. Do toho, Matýsku. Ty to dokážeš, Matýsku. Výborně, Jajo. Viděli jste, jak jsem silná? Ano. Námořníku, Jajo, vyplouváme. Proč se nehýbáme? Myslím, že přestal foukat vítr. Mám nápad. Ach jo. Hurá! Opět se zdvíhá vítr. Teď budu kapitánem já.
Jedem! Když kreslíte loď, nejprve si musíte nakreslit její trup. Jedna čára bude dno a druhá bude paluba. A potom dvě šikmé čáry, které to spojí dohromady. Pak stožár. A plachty. Jedna čára pěkně vzhůru a dva velké trojúhelníky. Jeden vepředu a druhý vzadu. A teď už zbývá jen jediné. Vybarvit ji. A nezapomeňte dát ji na vodu. Šťastnou cestu a brzy na shledanou, kamarádi. Brzy na shledanou.